Dobrý den, dnes tu pro vás máme na standardní rodinný dům o dispozici 8+ KK s garáží, který byl kolaudovaný v roce 2012, nachází se na klidném místě v blízkosti lesů a celková plocha pozemku je přes 1000 metrů čtverečních. Dámy a pánové, vítejte v Kameníčkách. Tak co na dům říkáte? Pokud se vám líbí, tak se určitě podívejte na mé webové stránky martinslevy.cz, kde si můžete celý dům projít sami díky virtuální 3D prohlídce. No a pokud sami uvažujete nad prodejem nemovitosti, anebo se vám prodej nedaří, tak mu zavolejte taky a pomůžu vám, budu se těšit.